Říká se, že život stromu nemusí skončit jeho skácením. Existuje řada lidí, kteří mu i potom dokážou vdechnout nový život, novou duši. Vytvářejí sochy ze dřeva. Jedním z těch, kteří to dokážou, je dnešní host, řezbář motorovou pilou, Pavel Špalek z Lichnova, který přijal pozvání dnes do studia. Já vás u nás srdečně vítám a děkuji, že jste pozvání přijal. Tak Pavle, vás vidělo spousta lidí při show před minulý týden na festivalu Medu a písničky, kde jste předvedl úžasným způsobem, jak z toho špalku vznikla sova s dvěmi mláďátky. Kde jste se k té práci dostal? Já jsem to vždycky obdivoval, mi se to strašně líbilo a říkal jsem si, co jsou takový borci, jak oni to dělají. A nevím, nějak mě napadlo jednoho dne prostě postavit kus dřeva a zjistil jsem, že to půjde. Je to od mládí nebo teď někdy dávno? Ne, jak je to dlouho? Tak 4 roky zpátky. Takže vás jako kluka bavilo vyřezávat si nožičkem ze dřeva lodičky a různé hračky, zvířátka? Takové věci jsem dělal, ale ne s nožíkem třeba, nepamatuju si, že bych vyřezával něco nožíkem zvířátka, ale vždycky s tím dřevem jsem jako něco dělal. Ale vyučil jste se v oboru? Vyučil jsem se automechanikem, no. Tak to je ale asi úplně diametrálně něco jiného. Kde vás přišla kdy jste dostal tu myšlenku, že opustíte motory a ten svět železa a půjdete do přírody k voňavému dřevu? Před 12 lety jsem vlastně začal pracovat jako dřevorubec. Takže tam to začalo, ta motorová pila, no tak samozřejmě s tou pilou se naučíte v lese dělat poměrně dobře. Naučíte se brousit tu pilu, jo, udržbu, takže ty základy máte a potom to nějakým způsobem asi vyplnulo, že... To jste si jednoho dne třeba řekl tak a zkusím to. Přesně tak, no a našel jsem nějaké to, jak se to říká, umělecké střevo. Hezky. Takže nikdo vás k tomu nevedl, neměl jste žádné kurzy, jste tedy samouk? Ne, jsem úplný amatér, samouk. Nějakým způsobem jsem si to nastudoval na internetu, jo, různé techniky, jak předělávat pily na vytvarnou pilu. Pile se ještě budeme věnovat, ale na to se určitě zeptám. Takže tady to hodně mi pomohlo prostě internet. No, dnešní. Ale nejezdil jste na nějaké kurzy, kde se to konkrétně ukáže? Nemám ani jeden kurz. Vysvětlí, ani jeden kurz. Naopak dneska za mnou lidi chodí a chcou, abych ty kurzy pořádal nějaké. Tak pokud vidí, co dokážete, tak se nedivím samozřejmě. Tak jak vrátíme se k té pile. Je důležité, jaká ta pila je? Vy jste říkal, že tato je výtvarná. Jestli jsem správně pochopila, ano. Tak to je ještě menší pila. Máte jich víc? A podle čeho je dělíte? Samozřejmě mám jich víc. Nejde dělat řezbařinu s jednou pilou. Je třeba mít těžkou, velkou, silnou pilu s dlouhou lištou, potom silnou pilu s krátkou lištou. To jsou většinou ty profesionální silné lesácké pily. A nakonec nějakou vytvarnou pilu, která je lehká, jo, a je předělaná tady na tady tu lištu, kde už není kolečko, je tam malý rádius, kde se dá řezat špičkou. To je, jak jste říkal, asi ten nejdůležitější rozdíl oproti klasickému řezání motorovou pilou. V čem to je, v čem tkví? Řezání špičkou je vždycky strašně nebezpečné, protože špička vám kope. Jo. Je to takové, jakože se vám může stát úraz. Ale je třeba se to náležitě nějakým způsobem naučit, držet tu pilu pevně a ono to jde. Vy jste získal v lese i tu fyzickou podstatu k tomu, to protože když jsem si tu pilu zkoušela, tak ona není z nejlehčích. Kolik váží ty pile? Tady ta řezbářská pila vytvarná, tak ta váží málo, kolem 4 kg. Ty těžké pily na to ubírání velkých kusů dřeva, tam máte 7-8 kilo. Tak to už máte co dělat, abyste to udržel. Jak dlouho trvá vyřezat jednu sochu? My jsme byli svědky toho, že na té show jste to zvládl zhruba za půl hodiny, tu nejtěžší hrubou práci. Tak tam to byla třeba taková rychlořezba, většinou to trvá třeba několik hodin celý den, děláte sochu. Tak. Některou sochu i 2 dny. Já jsem si tady hned na začátek napsala takovou otázku, protože to bylo neodbytá myšlenka, dostali jsme se k ní až teď. Představila jsem vás jako Pavla Špalka. A musím se zeptat, je to pseudonym nebo je to opravdové jméno? Ne, je to opravdu moje jméno. A myslíte si, že třeba už vlastně tím jménem vám byla dána jakási ta schopnost k tomu řemeslu vlastně? Je to zvláštní, no, říkám,
předtím jsem byl dřevorubec, teď jsem řezbář, všechno je to ze dřevem, jméno je kus dřeva, takže asi do kolébky. Takže do kolébky, určitě. Pojďme, určitě by mě zajímalo, kolik už jste toho vyřezal za ty 4 roky, dokážete spočítat? Ne, vůbec netuším, nikdy jsem to nepočítal. Čím jste teda začínal? Takovýma jednoduchýma věcma, sovy, jo, nějací dravci, ti ptáci se dělají poměrně jako jednoduše. Jo. Nejhorší věci jsou lidské postavy, bych řekl asi. Jo. Co bylo vaše první dílo? Moje první dílo, to byl vir, vlastně, když jsem to zkusil. To jste chtěl? To jsem chtěl, toho vira zkusit, jestli to půjde. A vlastně nějakým způsobem jsem ho vyřezal. Neměl jsem ani vytvarnou pílu, takže jsem to vyřezal normálně lesáckou pílou. Nevypadalo to až tak špatně. Sice to spíš vypadalo, jak kdyby to bylo vytesané ze skály, ale tak jsem si říkal, že to půjde. Jste říkal, že dokonce ani nebyl nejmenší, že jste se vrhnul rovnou. 1,80 m, no. Tak to už je slušné. Jste sám sobě kritikem? Určitě. Dokážete vidět chyby? Určitě. Pokud je neuvidím, tak je něco špatně. Jo. Já si myslím, že jednou, kdybych řekl, že už dělám dokonalou sochu, tak už není kde se posunovat, tak je to špatně. Ale největším kritikem je samozřejmě moje manželka. Když tedy začínáte, pojďme se podívat vlastně na tu sochu od začátku, jakým okem ji vidíte. Vy jste, někteří řezbáři říkají, že je potřeba pracovat tak, že dřevo si samo řekne, co z něj chce být vytvořeno. Vy jste zastánce tohoto názoru, nebo naopak jdete s jasnou myšlenkou a představou, co z toho kusu dřeva chcete mít? Já právě úplně naopak, no. Já si myslím, že to tak není. Já prostě tomu dřevu poručím, co chci. Chci s něho mít, jo. Takže i velikost, představa, jaký tak, tvar. Přesně tak. Co třeba vyřezáváte nejčastěji? Nejčastěji tak. Asi sovy, andělci, vodnici, ty dělám strašně nerad. Proč? Takový je. Lidi přijdou a řeknou, že chtějí mít na zahrádce u bazenku tak, vodníka. Tak. Tak samozřejmě ho udělám, ale nedělám to úplně rád, ty vodníky. Uh-huh. Pro mě je to takový trochu kýč, ten vodník. Strašně rád dělám věci, které jsou nové. Jo? Uh-huh. Když mám dělat prostě novou věc, kterou jsem ještě nedělal, tak co vás bavilo? Baví. Vzpomínáte si na něco třeba, co fakt, jakože jste dělal s chutí a bavilo vás to, bylo to třeba něčím zajímavé, výjimečné? Teď jsem nedávno dělal vlka celého. Uh-huh. A vlk je strašně, strašně těžký udělat. Že já už jsem těch vlků dělal několik a nikdy se mi to prostě moc nepovedlo, nebo mi se to aspoň nelíbilo. Vždycky to bylo něco mezi psem, vlkem a medvědem. A teďka jsem dělal toho posledního vlka, tak musím říct, že ten byl tak asi nejlepší, že i mi se celkem líbil. Jo, tak. A co bylo ještě takové, co mě bavilo v poslední době, to jsem dělal dva sloupy vchodové do verandy z toho jednoho. Vylezal medvěd a v tom druhém byl vlk, ale ten medvěd vylezal vlastně netradičním způsobem, že mu nebyly už vidět zadní nohy, ale byla prostě vidět hlava, drápy a záda. Jo. A to všechno se dá vyřezat tou pilou? Vyřezat pilou. Neuvěřitelné. Ještě jste mi tady říkal, že jste dělal něco pro pana Řepu. To je taková zajímavost na pobavení. Dělal jsem, sice už je to dávno, Dávno to nemůže být, když to věnujete teprve 4 roky. Ano. Dělal jsem 2metrovou řepu pro pana k narozeninám, který se jmenoval pan Řepa. Když už tedy máte jasnou představu, co budete vyřezávat, záleží na tom, z jakého dřeva a podle čeho si vybíráte, které dřevo je pro vás nejlepší? Tak nejlepší dřevo je pro mě takové, z kterého to skoro vůbec nedělám. To znamená dub, ořech. Z toho jsem viděl strašně dobře. Tomu vždycky říkám křída, se to krásně ubírá, jsou tam přesné zařezy a nejvíc co dělám z topolu. Ten topol je takový strašně svázaný, takový chlupatý, nedělá se z toho prostě moc dobře. Jo. Smrk? Smrk, Modří. Samozřejmě, jo, se smrku není problém. U té, abych to upřesnil, u té řezby motorovou pilou, tam je výhoda v tom, že vy můžete řezat do jakéhokoliv dřeva, což normální klasický řezbař, který dělá s dlatama, tak nemůže. Jo. Jsou dřeva třeba do smrku, mu se to dělá blbě, protože tam se střídá měkké vlákno s tvrdým a to dlato tam prostě nejde. Jo.
tady ty pily. Že zbáři s dlátkem nejraději dlabou do lípy. Přesně tak, oni tomu říkají sýr, no. Jo. Se mi to krásně odděluje ty třísky. Když už tedy uděláte tu hrubou stavbu, máte tu představu, dokonce už vtisknete nějaký ten obrys toho, té postavy nebo toho zvířete, co potom následuje? Když je to vlastně vyřezáno na hrubo, tak potom následuje dořezání nebo dodělání té sochy tady tou uměleckou pilou, jako kdy doděláte detaily očí, nos, peří, jo, podle toho, co děláte, chlupy. A potom následuje další nějaké obrábění, třeba broušení bruskou. Jsou různé fresky, kde doděláváte buď oči nebo nosní dírky freskama. Jo, někteří řezbaři to nedělají, nebrousí, prostě ojedou toto pilou, ale já to mám rád, prostě tu sochu, když je dodělána detailně, tak já ji vždycky dobrušuji. Jo. Nakonec ještě třeba opálím plamenem, vystínuju, aby to bylo dodělané jako do detailu. Úplně věrně. Lidi, když třeba chtějí nějakou sochu, tak si přinesou své dřevo? Ne, většinou ne. Takže vy máte svůj zdroj? Ano. To by mě určitě by mě zajímalo, pokud tedy se netrefíte a ufiknete něco, co třeba na té soše mělo zůstat. Stalo se vám to někdy? No. To nepamatuju teď v poslední době, že by se mi to takže stalo. Takže máte úplně přesně jasnou sochařskou představu. A samozřejmě může, stane se, že zajedete tou špičkou trošku dál, ale pokud to není nějak hluboko, tak vždycky se to dá ještě ubrat, spravit. Ale nestalo se mi v poslední době, když tak uvažuji, jo, že bych něco uřezal, co tam nemělo být. Ono tou pílově je strašně rychlé, jo. Je, a navíc je to nevratné. Jeden špatný zářez a můžete začít znova. Ale nepamatuju si teď v poslední době, že by se něco stalo takového. Teď mi napadlo ještě třeba, neskoušel jste nějaký jiný materiál nebo sochat z něčeho jiného? Než třeba led, myslíte, jo? Tak, ne, přesně konkrétně neskoušel. Jsem si vzpomněla na postavenské sněhovánky. Ne, neskoušel jsem. A nebavilo by vás to třeba taky? To je. Zatím jsem se nějak, díval jsem se samozřejmě na to, se zajímám o hodně věci, ale nějak jsem to tam ještě v sobě nenašel, jo? Ten led. Sochy jsou zajímavý a originální dárek. Děláte teď v podstatě tady tyto sochy jako dárky? Nebo přesně tak, způsobem? Většinou to jsou dárky. Narozeninám, jubilea, svatby. Kde všude vlastně vaše dílo už je vidění? Tak většinou to mají soukromé osoby po České republice, na Slovensku. Něco jsem dělal i do Německa. Neuvažoval jste třeba o něčem podobném, jako by byla nějaká expozice nebo výstava vašeho díla? Zatím ne. I ta show, kterou jsme jakoby teď mohli vidět znovu na Foyt Street, která tam proběhla. Jak jste se cítil u toho, když se teď na vás dívali stovky očí, tleskali vám, fandili? Tak ti, co tedy vydrželi ten neuvěřitelný řev té pily. Myslel jsem si, že budu jako víc nervózní. Neměl jsem s tím nějaký problém. Jo. Určitě to bylo příjemné, že se tím lidem líbilo. Jako. Co z toho, co k tomu, abyste mohl vyřezat krásnou sochu, potřebujete nejvíc? Trpělivost, čas, sílu, představivost? Ta představivost asi číslo jedna. To určitě. Ta síla je taky důležitá, že bez ní by to nešlo. Co byste poradil někomu, kdo by to chtěl třeba taky zkusit? A mě se toho nebát. Skočit do toho rovnýma nohama a buď to půjde nebo ne. A dlouho nad tím neuvažovat. Jo. Nejlepší je, když to prostě nějak vidíte a vyplývá to samo. Jo. Samozřejmě začátky jsou těžké, je třeba dobré už si nějakým způsobem vzít křídu, označit si to. Já třeba křídu nepoužívám, ale spousta řezbařů ji používá, nic na tom není špatného. Označíte si prostě linky, které potřebujete ubrat a počas se zjistíte, že tu křídu zahodíte. Naším dnešním hostem byl Pavel Špalek z Lichnova, řezbář motorovou pilou. Děkuji velice za to, že jste přišel k nám do studia a přeju samé další hezké sochy. Děkuji.